Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování z naší série ze hry Kingdom Come Deliverance, kde hrajeme znovu příběh od začátku pěkně, tentokrát už 15. dílem a hrajeme na hardcore obtížnost, to je ta změna oproti tomu našemu původnímu průchodu a dneska se budeme věnovat hledání tábora labků. Uhni, ježiši, který by měl být někde v ruinách Přibyslavic a ty najdeme někde severně od Talmberka. Hra nás tam vede, já si teda trochu vybavuju, kudy se tam šlo, tak uvidíme, jestli se nám to podaří najít nějak rychle. Každopádně my bychom měli v dnešním díle jednak teda prozkoumat ten tábor těch labků. Nemám u sebe žádný jed, takže nebudeme neotrávíme jim jídlo, tak. A asi tam toho moc nevysabotujeme tentokrát a uvidíme, jak bude probíhat potom ta bitva, když vlastně neuděláme žádný ty volitelný věci. Když se vlastně podíváme na ten questík, tak máme jít na výzvědy do tábora labků, najít ten tábor labků a dojet na rozcestí s rozpadlým domem. My jsme teď momentálně OK, máme najít nějaký rozcestí s rozpadlým domem. Takže to je ono. Kam dál? Dej se vlevo. OK, že to je na druhou stranu. Tak. Podle mýho je to na každém rozcestí doleva. Ale nejsem si úplně jistý. Jinak určitě mi dejte do komentářů vědět, pokud... Nebo takhle, dejte mi vědět, jestli vás pořád ještě baví Kingdom Come, protože my už máme s Kingdom Come nahráno strašně videí. Už je to neskutečných hodin a určitě by stálo za to začít taky natáčet něco trochu jiného. Ještě máme furt rozehraný Red Dead Redemption, jenže já jsem nějak úplně ztratil chuť tu hru hrát prostě. Ona je, sice vypadá krásně ta hra a sledujete to, i když ne až v takovém množství diváků jako třeba právě Kingdom Come. Já mám taky pocit, že jsem někde špatně zahnul. Ale zajímalo by mě, jestli vás pořád ještě baví Kingdom Come, protože už je toho fakt hodně. Nedávno měl vlastně Kingdom Come první výročí, už je to rok od vydání, myslím 9. nebo 12. února, myslím, tak to byl rok od vydání Kingdom Come a my vlastně po roce pořád hrajeme tuhle hru, i když samozřejmě ne v kuse. Tohle je taky mimochodem novinka, když jste přetížený, tak nemůžeme se vyšvihnout na koně. Ale samozřejmě my můžeme to, co jsme teďko tím, čím jsme se přetížili, tak to můžeme samozřejmě hodit do kapsy tady. A pak už na toho koně zase můžeme vylíst. Nevím, co jako úplně zamýšleli vývojáři tím, že přidají do hry tuhletu zvláštní možnost. Já jsem se trochu ztratil. Já nevím teďko. U buku se mám dát opět doleva. A vydat se po stezce, dokud nedojdu na další rozdvojení. Tak moment. Já jsem někdy špatně zahnul. Někde tady dřív už, když bylo rozcestí. Kde? Ale tady nějaký rozcestí. Tady ne? U buku, ty vole. Kde je buk?
Já se takhle vrátím asi až k tomu rozpadlému domu, že jo? No jistě. Tady je rozpadlý dům. Tak budeme tentokrát víc sledovat okolí. Protože já jsem si nevšiml ty rozdvojky, nebo ty odbočky, tady asi. Ne, to je blbost. Není buk. Kde je buk? Hej, tady, tohle bude buk asi. Tak, to bychom měli. Zajdu necháme. Hop! Co to bylo? Dobře, couvat ten kuň neumí moc rychle. Co to je? Já už jsem, myslím, někde podobnou sochu potkal, někde úplně uprostřed lesa, na místě, kde byste prostě nic nečekali, tak tam najednou byla takhle vyřezaná socha. Nevím, co to úplně znamená. Co má za význam tato socha. Rozhodně pokud máte nějaký bližší info, nebo jestli se tyhle ty sochy taky k něčemu vztahujou, k nějakému questu nebo tak, tak určitě napište do komentářů, protože určitě nejsem sám, koho tohle zajímá. Je to taková záhada pro mě. Ale určitě už jsem tu sochu někde viděl. Teď se vlevo pokračuju dalšímu rozvojení. To jsme splnili a co dál? Zase doleva. Jo. Jo. Teď se doleva. OK. Už za chviličku dorazíme do těch příběh. What the... Tak. Pokračuj rovně, to jsme splnili. Co dál? Tu bychom měli být blízko, určitě. Teď už jsme hodně blízko, tady někde už to bude. Přímo před náma. No skoro neubrzdili na to, že tamhle vlastně už za tím mostíkem stojí kumán. My budeme chtít. Můžeš otrávit jídlo a můžeš zapálit čípy. Ale já ani jednu z těchto věcí tentokrát neudělám a jsem zvědavej, o co bude těžší po tomto dobývání těch přibyslovic, protože to mě taky zajímá. Já to podobně jako v tom minulém průchodu, tak to tady obejdu. OK, možná ne tady. Musím vylézt z toho potůčku. Tak. Takhle taky ne. Ty krávo. No, konečně. Obejdeme prostě jenom, aby jsme splnili to, co po nás ta hra chce, tak obejdeme... Ohoho. Já se si vemu nějakou mochomurku, protože myslím, že nemám a myslím, že se hodí k vaření právě nějakých... jedů. A u mochomurky je dobrý to, že vlastně je to jako ingredience, nebere se to jako jídlo, takže se vám nekazí v inventáři, můžete jich mít kolik chcete a jak dlouho chcete v inventáři. Tady, pokud by vás to zajímalo, tak tady bychom se mohli dostat do toho tábora. A tamhle v rohu, a nevím, jestli to je tady teďko vidět, tamhle v rohu je bedínka, která když se lockpickne, což můžeme si tady ukázat, takhle. Tak, sem jde nějaký kumánek. Do piče. To prdele, on jde fakt za mnou. Kurva drát. Moc. Já si ho budeme muset zabít, pravděpodobně, jestli mě pořád pronásleduje. Doufám, že nevyvolal nějaký poplach. No, to jsem vám chtěl ukázat je, že v té bedínce je kompletní převlek kumánský. Všechny hadry, které potřebujete na sebe oblíct, abyste zapadli mezi místní obyvatele a mohli se tak pohybovat po táboře. A ani přesto vás samozřejmě úplně
jako není to úplně 100% lidí, protože ty kumáni vás potom v tom táboře zastavujou a snaží se vás oslovit a vy musíte vždycky správně vybrat tu možnost dialogovou, abyste se neprozradili. Ale... They can see a long way from that steeple. Those archers up there, definitely going to be a problem. Tam jsou nějaký lučištníci, tam žádný nevidím, ty krávo. Dobrý, nevadí. No. To, o čem jsem to mluvil? Jo, prostě tam je ten převlek a vy se pak můžete pohybovat po tom táboře. Doporučuji v noci a i tak asi se trochu plížit. Protože... Fího, tady to nejde pře... To by to asi nešlo přelíst. A nic tam? Kde tamhle stojí? Lučištník. OK. No. Tady nic. Doporučuji v noci v tom převleku a pak by se vám mohlo asi s větší pravděpodobností podařit aspoň otrávit to jídlo. Zapalovat čipy jsme vlastně ani v tom původním se nám nepovedlo, v tom našem původním průchodu. OK, my to takhle prostě celý obejdem, aby Jindra splnil ten úkol jít na výzvědy. A pak se vrátíme za Rackem, řekneme mu, jak to tady vypadá, co jsme zjistili. A pak se vydáme zaútočit a sám jsem zvědavý, jak nám to půjde na ten hardcore. Hlavně tady teďko se neprozradit. Tady jsem na nějakých... Our attack would catch them by surprise, but then we'd run straight into the middle of the Cumans. OK. Možná bychom mohli i zkusit vybrat jinou tu možnost. Já nevím teda, jestli to bude mít vliv na to, kudy se přiblížíme k táboru, ale myslím, že tam už stáli na cestičce nějaký nepřátelé, tak tam tady určitě nepůjdeme. Ještě to obejdeme takhle spodem. Myslím, že Racek se nás bude ptát a myslím, že nám i dá na výběr. Aby jsme mu řekli svůj názor, kudy nejlíp zaútočit. Tak uvidíme, jestli se nám podaří tentokrát zaútočit z trochu jiné strany než původně. Původně jsme šli vlastně spodem přes ten mostík a přímo pod tím hradem jsme svedli tu bitku. Tak uvidíme, kudy se tam dostaneme tentokrát. Mate, it would take a while to get across, and there's nowhere to shelter from arrows. No jo, ale kudy by tady po nás jako stříleli? Tady by to bylo taky fajn. Překonat ten příkop, myslím, nebyl až takový problém. Hop. Tak, když jsme se dostali zase zpátky na ten druhý břeh, kde jsme začínali, a tamhle vidíte ještě za tím mostíkem, že stojí další tři nepřátelé. My bychom měli mít tímhle směrem někde koně. Už to máme odškrtlý, nebo ne? Vrať se za Rackem, OK. Způsob lapkům škody ještě před bitvou. Sabotáž, jo. Nebudem prostě dělat nic takového. Uvidíme, když to bude celkem fair bitva, jak to dopadne. Jinak, já jsem v minulém díle si pořídil opět ten Herodův meč, který je koupit v Ratajích u mečíře a který má už celkem dobrý statistiky. Stojí teda hodně peněz, nevím, teď si nevybavuji, jestli jsem za něj dával asi 2500 nebo tak nějak, ale vidíte, že má 75 sečný a 45 bodný poškození, což už jsou celkem slušný statistiky, splňujeme i tu sílu, kterou to po nás chce a neměl by to být až takový problém zase už v té bitce. Jinak zbroj nemáme úplně nějakou extrémní, nejlepší kousek je tohle určitě a ty kroužkové nohavice, ale vidíte, že i to brnění máme celkem v cajku, tak uvidíme, jak se nám bude dařit při té bitce a jestli to bude o poznání složitější a těžší než při tom našem původním průchodu. Já se teďko přesunu za tím panem Rackem, jelikož my jsme... Kde my jsme? My jsme tady
respektive někde tady zhruba. A já se potřebuji dostat do Mrchojece. Což by nemělo jako trvat úplně extra dlouho, ale nebudeme tu cestičku natáčet. Protože jsme si zbytečně protáhli stopáž toho videa, což by byla zbytečně škoda, natočíme asi něco zajímavého, takže já to střihnu a za malou chviličku se zase uvidíme. Tak, dámy a pánové, vítejte zpět. Já jsem mezi tím, mě to teda chvíli zabralo, to přemístění do tohohle toho tábora opět. A mezi tím jsem se najet, potkal jsem nějaký, najet jsem se ve hře, že jo. Potkal jsem nějaký banditos a ty mě docela zrakvili, takže jsem potřeboval se zase znova uzdravit a tak. No, každopádně, my už jsme tady, potřebujeme se pobavit s Rackem, který nevím, Bůh ví, tamhle. Je to on? Je to on, tady sedí. Takže mu řekneme, co jsme našli v tom táboře a vydáme se konečně na steč. Dobrý den, pane Racek. What can I do for you? I'm back from scouting, sir. Excellent. What have you found out? There's an overgrown ruined village in the woods where they're dug in. That sounds like Pribislavitz. It used to belong to Sir Divish before Havel Medic attacked and torched it, and then imprisoned Divish. It's been left abandoned ever since. I was hoping they wouldn't be so organized. Earthworks and fortifications. That's quite a different matter from routing some rabble out of the woods. No, my jsme se nesnažili spočítat, jo, ale zkusíme si vymyslet nějaký počty. And how many of them are there? Bear in mind I'm relying on what you say. We'll have to call for reinforcements, and that's no simple matter. Every man that comes with us will be lacking somewhere else. And I don't want bandits pillaging some other town because there's no one left to mount a defense. No je tam hodně. Podle mýho těch chlapků je tam nějakých 15. A těch kumánů tam bude taky dost. Podle mě, jako je jich tam dost. Je tam hodně. I couldn't even count them all. Christ. We'll have to gather armed forces from the whole region to defeat them. Even if it means leaving towns and villages unprotected. Every able-bodied man will have to come with us. Co tam It's mostly bandits in the camp. They're not villagers with pitchforks, but not regular soldiers either. No more than I expected. I have no fear of them, but underestimating the enemy can be fatal. I took a look at their arms and armor. They're not a proper army, but they're equipped quite well. What about archers? Jo, jo, ty jsou tam, na dobrých pozicích. There's a few of them, and they're positioned well. If we charge them head on, they'll probably do us a lot of damage. I don't like the sound of that. It complicates the situation. Dealing with them before the battle would be the best option. That's about all I saw, sir. I didn't notice anything else. That's all right. Did you manage any sabotage while you were there, as I asked you? No, sir. Never mind. You did a good job anyway, and you deserve a reward. But now we must get ready to set out as soon as possible and put an end to them. I need you to go to Sir Divish in Talmberg and tell him to send Captain Robard and his men to our aid. There's not enough of us here in the camp. You can rely on me, sir. What should I tell him? Tell Sir Robard to bring all his men, leaving only a minimum guard at the castle. And to send a message to Sir Hanush to send his men too. I'll leave our camp almost empty as well. We'll need every man we can muster. All right, I'll get going. And be quick. We've no time to spare. I'll be with you. Take care now. Oh, 250 grošů jsme dostali. To není úplně málo, to je fajn. Vůbec nic jsme nevysabotovali. A ještě než se vrhneme teda na samotné to přepadení těch Přibyslavic, tak budeme muset zajet na Talmberg opět. To neslyším vůbec rád, protože jsem tam před chvílí byl. A není to zase úplně
nějak extra daleko, ale není to zase úplně ani... Jo, ba jo, mělo by to být celkem jako, celkem blízko. My bychom potřebovali teda... Jo. Takhle přímou. Co nejpřímějším směrem. To znamená tudy. A tam za tím horizontem by už jsme měli vidět Tamberg. Tak, jestli vůbec se teda v tom dnešním díle k tomu boji dostaneme, protože já teda si nejsem úplně jistý, kolik už máme natočeno. Minut. Ale... Jo, tady je Tamberg. Ale už chvíli už rozhodně hrajem. A tohle už by snad, teď už by to snad mělo být. Jakože, rychle. My tady jenom vyřídíme Bořkovi, aby vzal nějaký postily a budeme doufat, že nás nevyšle za Hanušem, aby jsme nemuseli nakonec ještě do Ratají. Dop. OK. Tak. Hola, hop. Jsme v Tamberku. Tak a teď najít Bořka. Já vlastně nevím, jestli on je na hradě nebo není. A to by snad mělo být poznat. Jo. Jo, pořád je diviše, ne? Bořka. Pak je divoška. Spí, nespí. Fio. Aha. Tady se krást nebude. Tady chodí uklízečka. Co tady? Tady bude, ne? Někde. Že jo? Jsou... No to je komnata Štěpánky, mám takový pocit. Tady bude. Jo, tady jsou oba dva. The Lord be praised. What brings you to me? Sir Radzik sent me with an important message. He asked for reinforcements. He needs more men? What's going on? The bandits and Cumans have set up camp in Pribislavitz. They're preparing for something. Sir Radzik wants to mount an assault on them, but he doesn't have enough men. Hang on. Easy now. From the beginning, what happened? I managed to track down the camp of the bandits who raided Neuhof. But it's not just a gang of brigands. More like a small army in a fortified encampment. I don't know what they're up to, but I'm sure they're getting ready for something. And Sir Radzik wants to destroy them before they get a chance. So it's worse than I thought. But Sir Radzik is right. We should do something about them before it's too late. I'll send my soldiers. Sir Radzik said to take all your men and leave only a minimum guard at the castle. What? We can't leave Tallenberg unguarded. We've no choice, sir. The bandits have an awful lot of men. Sir Radzik is leaving his camp almost empty as well. He even said you should send word to Sir Hanush to send his men too. We need every man we can muster. All right then. Sir Radzik knows what he's doing. I'll muster the men and send them with Captain Robart in command. Would you lead my men there right now? Samozřejmě, my nebudeme ztrácet čas. Yes, sir. Rovnou vyrazíme. May God be with you in battle. May the Lord watch. Vyrazíme do bitvy. Jestli nás to loudne teda rovnou. Ano, je to tak. I'm glad to see you, Captain Robart. I hope Henry's explained everything to you. He did. But I find it hard to believe. Who could possibly put together such a significant military force and right under our noses? We'll just have to find out, but I don't think we will until after a battle. If we don't deal with them now, who knows what they'll be capable of in a week or two. I agree entirely, my lord. What's the plan? Right, lad. We're almost at the place you described. Now we'll have to advance cautiously. I need you to tell me how it looks around the camp so I can decide which side to lead the attack from. Sir, that's a big responsibility. I don't think I should... I asked you a question, boy. You've been there and seen everything, so speak up. There are three ways to get in. Directly along the straight path to the camp, the long way round through the woods and over an old weir,
or by a narrow bridge over a deep pit. Let's start with the direct route. That sounds like the easiest approach. How does it look there? That path leads round their battlements. It's fortified and patrolled. The chances are they'd shower us with arrows on the way. It's a good thing you're here, Henry. We'll have to try another way then. What about the approach through the woods and the weir? I don't like the idea of marching such a long way over rough ground, but if it's the better option. It's a long way through the woods, and there are patrols there as well. They'll call the alarm before we reach the camp. I thought so. What about the last approach, over the bridge? It's a bit narrow for my liking. It's narrow, all right, but once we get over, we can quickly occupy the best ground for a battle. We only have to take down a few archers. The battleground sounds inviting, but that bridge and the archers, it's not an easy decision. Each option has its pros and cons. Well, I try to answer to the best of my ability, sir. And you'll be suitably rewarded for your efforts. From what you say, the route over the bridge is the best option. If we're fast, we'll have the advantage. With the help of God, we'll win this day. No, k tomu nám dopováhy Bůh, tak ono to nejde jako úplně asi jinou cestou, prostě naskriptovaný je to. Touhle jednou. We'll approach from the south and storm them over the bridge. Form up. Forward march. Tak, dokonce se nám vyjasnilo celkem. Let's go! Let's go. Hele, kluci, běžte napřed. Ty krásu. To jsou kluci z Tamberka, ne tohle? Ty žlutý tamhle, to jsou podle mě ještě skalický. Skalický. Jak se tomu říká? Tabak? Co mají přes sebe? Jdeme, jdeme, jdeme. Hej, tady jsou nějaký užišný si. Pojď, pojď. Uhni, kámo. Já chci dopředu. Ty vole, radši ne, radši je necháme. Ať tam naběhnou. Tak, pěkně hezky. Přes záda, to je ono. Tak, ještě někdo? Ještě tady borec. Dobrý. Sorry, jestli jsem tě píchnul, to jsem nechtěl. Zabijeme ho, parchanta, to se taky počítá. Kill jako kill. Tak, co dál? Tady jsou borci. Dup! S tím šípem v zádech, jak tady bíhá. Já bych jako klidně si z nich něco pobral, protože ono to vypadá, že budou hezky oblečený. Ty borci se dostali tam, jak to udělali. Nebo to jsou nepřátelé, asi, že jo? Nebo ne? Ne, to jsou naši. Ty vole. My máme kumánský parchanty. Píchni ho. Píchni ho do křivtu. Racku, dej mu. Ty vole, těch je nějak moc, ne? Já mám takový pocit, že jich opravdu razantně víc, než bychom to hráli na poprvý, protože předtím jsme se nám tady podařilo je jim otrávit aspoň jeden nebo dva ty kotlíky, mám taky dojem. Teď jich teda jako fest, už tady. Tady podle mě ho tenkrát nebylo tady. Bych potřeboval trochu staminu. Tohle píchnem. Go, go, go. Přesně takhle by to znělo ve středověkým Česku. Čechách, tak, to jsem chtěl říct. Tak, teď na nás vlítnou ty kumáni, kteří se tady takhle divně zašili. Proč oni se tam takhle zabednili tím vozem? Ale dobře, no. Ani nevím, jak jsme na tom, ale myslím si, že pořád jako na naší straně je dost živých
vojáků, tak snad nám to... No, jako úplně hodně nás není, ty vole, ještě nás čeká ta bitka nahoře. Au! To kurva... Já musím tamhle vyřídit ty lučišníky. To nejrychleji. Zkusíme je trefit. Ty vole, potřebuješ prej šípy, jak to, že nemám šípy? Come on, dělejte do pětky. Ty vole, těsně vedle. Tak, nejrychlejší souboj na světě. Já doufám, že to tam zatím chlapi nějak zvládají, protože já se nemůžu trefit do 10 metrů vzdáleného kumána. Tak, jeden. Druhej. To on je tam docela hodně, ty vole. Nemíš na mě. A umři radši. Já tam budu muset naběhnout asi. Takhle. Au. Co děláš? No. Jau? Dobře, to byl divný souboj, ale vyšli jsme z něj vítězně. Au! Ty parchantén. Já tady nemůžu máchat mečem. Dobrý, to byli jsme lučišníky. Jak to vypadá tady zatím dole? Slyším jako válečnou vřavu, ale ty krávo. Nevypadá, že by tady kluci nějak extra vyhrávali. Ty vole. Jo, dej tomu parchantovi, to byl poslední, OK. Ne, ještě tady naběhne někomu dostanu. Že mám tady ty statistiky červený, proč? Co se mi stalo? Tomu nerozumím. Já bych si potřeboval to. Jo, ono to nejde. Jsme pořád jakože v boji. Tady ale mrtě mrtvou. Já nevím, asi nevybavuju, jestli... My asi po tom boji nebudeme moc tady vyloutit ty... Týpky, což je docela škoda, protože tady by se dalo dobře napakovat. Tak tady nás čeká ještě souboj a tady je jich tak ještě hodně, sakra práce. Up. Ty vole, to jsem nechtěl úplně tam takhle naběhnout. Jež, to jsem seknul radka. No tak, umři. Řekl bych, že jako na ten hardcore toho i píl vydržel. Chlapi, pomozte mi s ním, tady nějaký hodně... Dobrej. Jau? Měl výdrž, co měl za... Kupecký meč, ten mi dej. Norimberský Kyrys. Musíme toho využít. Pobereme, co půjde. Ale jenom tak, aby jsme nebyli přetížený. Už jsme přetížený, paráda. Oh, bodky za 7 kill. Ten meč. Můžu chodit teďko něco na koně? Asi nemůžu, že jo? Tak teď už tady budu chodit asi přetížený. Tak jenom uděláme lehkej tady. Dobře, tohle zahodím.
Ty vole, tam jdu další. Cože? Děláte si ze mě kozy. Podívejte se na to tady. Braňte pozice, vyblbci. Já musím postřílet ty, protože Bořek je nějak hodně agroval. Ještě jeden je tam. Tyhle musíme vykrylovat ty parkány. Sakra. Tak. Tak, to by bylo. Co jsem měl u sebe, chlapče? To mi chleba. Oho, kdy z Polsky už neunesu, aj. OK. Takže jsme to zvládli nakonec docela dobře, i na ten hardcore. A teď nás bude čekat ještě tenhle ten... ...pospa. Tak, jdeme si pro tebe, ty parchante. Škoda, že si nemůžeme vlastně asi během této bitky dát ani nějaký lektvary, že jo? My jsme se nabustili trochu. You don't remember me. I remember you, though. Well, where's my fucking sword? What the fuck are you on about? What's... Hang on. You're the... Fuck me. I thought we left you to the crows. Tough little fucker, eh? What did you do with my sword? Judging by our last... I'd say you made a big mistake. Where's my fucking sword? But then again, maybe you've had some practice. I hope so. This last time was too bad. Posledně jsem neměl zbraň a ty jsi měl obrovskou palici, ty vole. A tentokrát nemáš helmu, jako vždycky. A my máme ostrý... On má helmu. Do prdele, vole. To neměl, ne? Když jsme to hráli poprvé, tak neměl helmu. To nám trochu komplikuje situaci, protože naposledy jsme ho právě díky tomu, že neměl helmu, sejmuli, tím, že jsme ho píchli párkrát do ksichtu. Nevím, jestli je to díky tomu, že hrajeme na hardcore, tak stížili i ten souboj. Take that. Tak dělej něco. Had enough. Asi budeme čekat dlouho, než ten pán něco zkusí. On čeká prostě jenom na to, až my po něm půjdeme. Já bych potřeboval udělat nějakou ripostu, nebo abych měl šanci ho trochu zranit. Tomuhle se nemůžu bránit zatím ještě asi. Hele, ty parchante jeden. Ale no tak. Dámy a pánové, jak ho vyřídím? Jesus Christ. Uh.
No. You're going to cry now. No more. No, ty vole. To si frajer, ty vole. Zaútoč taky, ne? Ať mám co vykrývat. Je to no možný tohle? Tak jak je naskriptovaný ten souboj? Že on nebude útočit? On asi neútočí prostě sám od sebe. On do mě maximálně kopne a čeká, až na ní zaútočím já. No ty krávo. Víte co, já si myslím, že oni mu tu helmu dali schválně, protože lidi právě díky tomu, že neměl helmu, tak různě stříleli šípama a tak. Jenomže takhle je to ale zase brutálně těžký do prdele. No to jako nemá ale jednoduchý souboj určitě, že jo, ale... Já mu nic neudělám, on mi všechno vykryje a pak mi takhle naklepe do ksichtu. Možná když s ním budeme fajtit dlouho, tak sem nakonec vtrhne racek a něco mu udělá. Jak ho mám zabít? Tohle taky neumím ještě to strkání, no. Ty vole. Pane Vávra, co to má znamenat? Proč na mě prcek neútočí? Myslím, že zbytek videa bude asi jenom tenhle souboj, který nakonec asi nedopadne nejlíp, protože tenhle týpek se nedá zabít. Ty vole, co proti tomuhle se dá dělat? Jestli to někdo víte, napište mi to prosím vás do komentářů, protože tohle je nepokrytelný prostě. On jakmile na mě začne tohleto dělat, tak mě nezbývá nic jiného, než se smířit s tím, že mě prostě naklepe tou násadou do ksichtu. Ty vole, protože jsem ho teď nedrží. Bez té směrový růžice ani nevidím prostě, kam ho... Já se snažím ho trfovat úplně z jiných úhlů, než to nakonec ten Jindra dělá. Now I'll finish you off. Já teda doufám jenom, že se nám ten souboj nakonec nějak povede, protože zatím to vypadá, že... že dostávám jenom já. No kurci! No jo, to ti jde, viď?
Bude mě šťouchat prostě. Podívejte se, já přestanu útočit. A on neudělá nic. On na mě bude koukat. Ale neudělá nic. Abych nemohl udělat ripostu. To je jediná věc, kterou bych jako tak nějak zvládnul, možná. A dostal by ode mě damage, ale prostě on neudělá vůbec nic. Proč? Proč nebojuje? Bojuj! On počká, až na něj zaútočím já, uhne a pak mě naklepe do hlavy. Chant! To seš, no. I když mačkám kvěčko prostě, vím, že na mě útočí, tak to Indra prostě nevykraje. Ne, ne, nebude dělat nic. OK, no, tak jo. Nenapadá mi nic jiného, co bych tady jako mohl dělat. Než se snažit ho neúspěšně píchnout. To bylo jako velký překvapení tohle, že má tu helmu. Do prdele, to jsem nečekal. Možná to fakt přidali už nějakým předchozím peči, ale já si nevím. Já 100% vím, že na poprvé, když jsme to hráli, tak žádnou helmu neměl. On ji nikdy nenosí, ani v žádný týka scéně ji nemá. Ale tady najednou před bojem, bumbá, co má helmu jako kráva. Ty blbečku jeden. To hell with you. Já nevím, co s ním. Lidi. Vůbec nevím, kolik má hapiček, kolik já mám hapiček. Já už mám jenom 47 zdraví. Nemůžu vůbec nic vyžrat tady. Nemůžu si dát prostě ani ten posraný měsíčkový odvar. Jinou zbraní nemám. To mi moc nepomůže. Já mám docela dobrý meč. Lukem nemá asi... I když možná... Já když si vemu luk, tak on mě asi sejme, že jo? Nebo ne? Já když si vemu luk, tak on začne útočit? Nebo ne? Ne. No tak já ho ustřílím lukem, protože on neútočí. Tak to je pohoda. Ty ve, proč mi to nenapadlo? Dřív? Ježišemajra, co tohle mělo být? No schválně mi napište do komentářů, co si o tomhle myslíte, bro, protože to je hodně bizarní. To bylo hodně divné. What have you done with it? Talk, you bastard! I'll see you. Tell me, do you hear me? Tell me what you've done with it! I'd say you're flogging a dead horse there. You took him down, on your own. Well done, nice work. You surprised me. He was a mountain of a man. He was the one who attacked Neuhoff and stole your sword, sir. The thought did cross my mind. What did he tell you? If we'd taken him alive, the executioner might have gotten more out of him.
Oh well, these things happen in the heat of battle. Anyway, we found a trunk full of coin down below. Someone was paying this gang very well. And there were some of Sigismund's barbarians among them. I don't think we've seen the last of this. Whoever engineered it was highly placed. They won't give up after one defeat. This louse was just a pawn. I'm afraid you're right, sir. Well, lad, you live to fight another day, eh? That's the fear leaving you, lad. Let it go. Now, put it all behind you. A decent Christian shouldn't dwell on such horrors. I beg to differ, sir. I never want to forget this. The time has come for those whore sons to pay for what they did to us. You're right, my boy. But first, we all need some rest. We'll meet later in the upper castle in Ratte and then decide what to do next. Come what may, you did a good job today. I will make you pay for this. It's time for the next part of our plan. Give the word. Yes, sir. Tak, za věrnou službu si od pana Hanuši dostal svou vlastní místnost na Perkštejně. Takže tohle je teďko naše, dámy a pánové. No, každopádně, co já udělám, je, že luk si strčím takhle do kapsy. Sednu si tady. Tak. A my se uvidíme zase u příštího videa. Napište mi určitě do komentářů, co si myslíte o tom fightu, protože to bylo hodně bizarní. Nechápu proč. Mu nakonec dali zpátky tu helmu, když vlastně najednou on neútočí vůbec. A kdybych neměl u sebe luk a šípy, tak bych měl asi menší problém. A myslím, že ne úplně menší, myslím, že by to byl celkem asi velký problém ho sejmout. Protože když na vás ten člověk neútočí, tak vy mu nemůžete vykrývat ty jeho údery a dělat proti ním tu ripostu. Takže vy jste nucený prostě s ním bojovat, takže ho furt šviháte, on vám všechno, nebo z 90% úderu vám vykreje a ještě vám naklepe tím mečem, jak jste viděli sami. Nakonec jsme ho teda ustříleli lukem, což bylo hodně zvláštní, protože já jsem to nechtěl udělat takhle. V tom původním hraní, to se určitě klidně koukněte, někde v té původní sérii, tak díl, který se jmenuje Doupě zmíjí, tak je tato bitka taky natočená, kde jsme ho sejmuli vyloženě jenom mečem a bylo to daleko přirozenější a daleko uspokojivější, než ho takhle sejmout šípama. No, my se uvidíme příště zase u dalšího videa, do té doby se mějte všichni krásně, nezapomeňte hodit like, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte odebírat a kliknout si ten zvoneček, pokud chcete dostávat upozornění i na další naše videa a do příště se mějte všichni krásně, moc neblbněte a příště zase na viděnou. To byl fakt bizárek, ty vole, co to jako mělo být? Rozbitej jsem zase.